Přítomnost skrytých příšer je předmětem nepřetržitých debat. Následující příběh je inspirován možností jejich existence. Některým divákům může připadat tento materiál mimořádně barvitý a znepokojivý. Doporučujeme diváckou zdrženlivost. New York, 17. září 2008. Opuštěné tunely pod metrem. No tak jdeme. Moment, počkej chvilku. Tohle bude víc než jen instrukce. Je to přesně, jak říkal ten promotér. Musíme je jen následovat. Jdi po cestě dlážděné žlutými cihlami. A určitě to místo existuje. Jo, jsem si tím jistá. Vážně, no tak pojď už. Fajn. Jak hluboko to je? Jen pojď. Ale co tady dělá? Je to záhadný, to je hezký. A co já, jsem snad nula nebo co? Ona dostala VIP razítko. Kámo, jsem její kluk. Ale jen se neboj. Dej mi tu kameru, já všechno natočím a bude to, jako bys tam byl taky, víš? No tak, víš, co jsem musel udělat, abych mohl jít? Bav se. Je tu sranda. Kdo je to? Nech mě! Existují tvorové, které věda odmítá uznat. Tam dole něco je. Když to naše oči vidí, když to naše kamery zachytí. Co je to? Existuje to? Jsou tam příšery! Věříte? Skupina Nova uvádí Akta Z. Humanoidní ještěři. Na podzim roku 2008 dramatickým způsobem vzrostl počet pohřešovaných nezletilců, což newyorskou radnici přimělo, aby vytvořila speciální pátrací tým. Detektivové John Sloan a Ronda Ramirezová měli prošetřit zvěsti, že pohřešovaní mají spojitost s tajnými tanečními párty konajícími se v rozsáhlých opuštěných tunelech pod městem. Co tady dělá taková krásná dáma? Myslíš, že bys mě tu dostal na party? Myslíš, že bys mi dala číslo? Mluvím vážně. Dej mi svoje číslo a já zajistím, že ti přijde SMS-ka s pozvánkou a instrukcema, jak najít cestu. Já mám lepší nápad. Sloan a Ramirezová v civilu a s kamerami oslovili promotéra Stevena Spikea Millse, aby si vynutili jeho spolupráci a aby je dovedl k původci všech zmizení. Toto jsou jejich záběry. Poslyš, zeptám se ještě jednou. Kde se ty party odehrávají a kdo je pořádá? Jsem jen promotér. Najali si mě proto, abych to dostal mezi lidi. Dobře, kdo si tě najal? Na internetu byl inzerát. Skočil jsem potom. Ty týpky jsem nikdy nepoznal. Dobře, když nám neřekneš, kdo to je, tak mi aspoň řekni, jak se tam dostaneme. Na stěnách tunelu najdete napsaný znamení. To je blbost, byli jsme tam v Brooklynu, Bronxu, Manhattanu, Queensu. Jsou tam! Jen se nedíváte pořádně. Jasný? Spike, ztratilo se už hodně dětí. Víš, kolik můžeš dostat za napomáhání k únosu? 5 let. Já nikoho neunesl. Nerozumím, co po mně vlastně chcete. Já ti řeknu, co. Ty nás tam dolů zavedeš. Dneska. Dobře, ale chci imunitu. Ne, rozhodně ne, nikdy, jak ne, to myslíte, nikdy. Proč bych vás měl vzít tam dolů, když mě neochráníte? Oba dva. Uvidíme, jak to půjde, ano?
Tak jo, díky. Plácnem si. Ramirezová? Dobrý. Kamera jede? Jo. Určitě to v těch těsných džínách zvládneš? To je sranda. Hele, koukejte. Vidíte tady ten znak? To znamená, že pod schodama máme jít vpravo. Dobře, tak jdeme dolů a doprava, jo? Tak objevíme to kouzlo. Běž. Fajn, už jdu. Humanoidní ještěři jsou prý inteligentní stvoření, která se sem dostala z vesmíru či jiných dimenzí. Žijí primárně v jeskyních nebo tunelech a podobně. Obvyklý popis, jak jej lze najít v literatuře, je výška zhruba 1,80 m až 2 m, vzpřímená chůze jako u lidí, ale ještěří hlava, oči a šupinatá kůže, asi jako kůže ještěrky. Humanoidní ještěři jsou mimozemšťané, kteří ale nejsou milí a přítulní, ale zlovolnější a bestiálnější. Vypadá to, že dokážou měnit podobu a spekuluje se, že na sebe dokážou vzít jakoukoliv podobu, aby se dokonale zamaskovali. Tito ještěři mají jediný cíl a tím je celosvětová konspirace za účelem ovládnutí planety. Víte, jde vlastně o to, že čím je něco tajnější, tím víc lidi to chtějí. Tyhle párty se rozjeli hned, jak s nima začaly. Jsou ve všech pěti čtvrtích, každou noc někde jinde. Můžeš sklapnout. Proč jste na mě zlá? Nechápu to, co pak jsem vám nesedl. Stát! Stát! Vidíte to? Jdeme. Pojď. Vždyť jdu. Je to slepý, Spajku. Tohle bude nějaká past. Spajku? Spajku, co to děláš? Klid, jasný? Fajn, tak jdeme domů. Čau, jak se vede? Já jsem Spike, pamatuješ? V pohodě, jsou tu se mnou. Dejte mu ruku, dostanete razítko. Páni, ty jsi dostal VIP razítko, Sloane. Asi se mu líbíš. To budou asi ty džíny. Skvělý. Tak, jak jsem slíbil, ta party je tamhle. Podezřelý na dvou hodinách. Hele, Spajku, co je dál v té chodbě? Netuším a nemám zájem to zjišťovat. Kam se podělat tvá touha po dobrodružství? Mám pocit, že tam není nic dobrýho. Jen malá poznámka, tohle nejsou lidi, se kterýma je dobrý si zahrávat. Jen vás varuju. Hele, jestli na to nemáš, tak zmiz tam, odkud jsi přišel. Vyřídíme si to pak. Fajn. Omluvte mě. A zapomeň na tu imunitu. Tak mě veďte. Dobrá volba. Stejně byste beze mě cestu nikdy nenašli. Shut up. Sklapni. No tak, pojďme se prostě bavit. Nekoukej na něj, prostě běž. No, nevím, jestli je to nejlepší nápad. Nepřijde ti divný, že nás nesledujou? Buď tady není nic zajímavého, nebo nás mají tam, kde nás chtějí mít. Co to sakra je? Zůstaňte tu! Sloane! Pojď!
Říkal, že tu máme počkat. Ne, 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 máme tu počkat. Ticho. Skrč se. Humanoidní ještěři mohou mít například schopnosti běžných plazů. Plazy se dokázaly přizpůsobit životu v podzemí. Mají v očích senzorické buňky, díky kterým lépe vidí ve tmě. Jsou to velmi agresivní predátoři, což platí i pro velké ještěry. Existuje rod varanů, do kterého patří varan komocký. To jsou predátoři, kteří svou oběť loví ze zálohy. Když kořist chytí, nepotřebují jet, nemusí ji škrtit, už ji prostě nepustí. Stůj! Řekl jsem stůj! Co to se kraje? Bože můj! Co to je? Oh, no. Ale ne! Pět století moderní astronomie přineslo poznatek, že vesmír je nejenom obrovský. Má desítky tisíc miliard viditelných hvězd a ještě daleko víc planet, ale že je všude ze stejných prvků. Některé planety ve vesmíru tvoří stejné prvky jako naší Zemi. Pokud je tedy život tady, proč by nemohl být tam? Fyzik Stephen Hawking upozorňuje, když se vyvinutější civilizace střetla s méně vyvinutou, obvykle to pro tu slabší nedopadlo dobře. A tak zastává názor, že bychom se neměli snažit mimozemšťany najít, protože by to nemuselo být dobré. Zatraceně. Bože můj. Wow. Teda. Šst. Možná nás sledují. Počkej, tohle musíš vidět. Jsou všude. Šel tudy. Za mnou. Ne, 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 tohle jsme si nedomluvili. Bez Louna odsud neodejdu. Tak zavolej posily, ne? Víš jistě, že šel Sloan tudy? Pst, pst. Viděla jsi všude ty kamery? Sledujou nás, vědí o nás. Vypadneme odtud, mám dost. Vem kameru na ta znamení. Je to úplně všude. No co tam je? Nevím, co tam je. Je to celá abeceda. Já poznám jen značky. Dobře, stejně to vede jen dolů. Bože. No tak, Ramirezová, radši vypadneme. Ramirezová. A sakra. Bože můj, bože můj. No tohle, pojď sem. Co pak jsme už neviděli dost těl, mizíme. Pojď, podívej se jim kamerou na ruku.
To je VIP razítko. To samé dostal Sloan. Proč ho všichni mají? To nevím. Jdeme, vypadneme. Hej, hele. Musíme jít. Tak si asi označí svoje oběti. Sloane! Slyšel jsi to? Sloane! To není Sloane. Jdeme. Sloane? Co je to? Co je to, vidíš to? Fuj. Co to za kraj je? Sloane! Akta Z. Odhalení. Mohla by v podzemí existovat celá mimozemská civilizace? Uvidíte příběh muže, který pod Los Angeles objevil starodávné město. V lednu 1934 přinesli Los Angeles Times příběh o prospektorovi, který hledal nerostné suroviny, když narazil na podzemní tunely ve tvaru ještěrky. Objevil bednu, o níž byl přesvědčen, že obsahuje zlaté destičky. Štola byla zaplavena a město projekt zrušilo, než mohl onen prospektor svůj nález předvést světu. Někteří ale věří, že na těch destičkách byly dějiny v podzemí žijících ještěřích májů, plazů, kteří přišli na zem ovládnout lidskou rasu. Co to sakra je? Sloane! Zůstaň tu! Co? Zůstaň tu! Co to povídáš? Ramirezová! Ramirezová! Sloane! Bože můj, Sloane! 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 Hold on! Vydrž, Sloane, dostanu tě odsud! Fajn, fajn, rozvážu tě. Ramirezová, Ramirezová. Ještě vteřinku, jo? Už to bude. Dostanu tě odsud. Já mizím. Cože? Potřebuju pomoc se Sloanem. Kašlu na to. Jdi. Běž. Uteč, uteč. Jsou všude, utíkej. Ne, neodejdu. Tak vstávej! No tak vstávej! Jdeme! Kolují konspirační teorie, které tvrdí, že humanoidní ještěři jsou schopní se vydávat za lidi a že je najdeme v rodokmenu všech královských rodů na planetě a i v rodokmenu všech amerických prezidentů, tedy že se dokázali dostat mezi vládnoucí třídu lidstva a dokážou nás tak ovládat, jak potřebují. Možná, že jim sloužíme jako zdroj potravy a považují nás za nižší vývojový druh, stejně jako my dobytek. Co? Co to bylo? Co? Spajku, seber se. Tak jo. Dobrá. No tak, to bude dobrý. Co je to? Fajn, jen klid. Jen klid, fajn, tohle je doleva a tohle je... Bože můj. To ne. A sakra. Dost. Ne, ne, pust mě. Ne. Ne. Není možné se dohadovat o konspiračních teoriích, o mimozemšťanech a nezmínit při tom, co se stalo v Roswellu. Stalo se to v červenci roku 1947. Objevily se dvě lodě, které lidé popsali jako mimozemské. Buď se srazily, nebo jim v bouři selhaly elektrické přístroje. V Roswellu byla tehdy letecká základna a jste vysílali lidi, aby pozbírali trosky. V troskách se pak údajně našla těla.
Jedna zdravotní sestra tvrdila, že je viděla. Vojenské rádio původně hlásilo, našli jsme létající talíř. Ale za 2-3 dny už říkali, ne, neviděli jsme létající talíř, ani jsme neobjevili jeho části. Přísně tajné. Pojď. Však měla jsem zavolat posily. Co jsou zač? Věř mi, nechtěj to vědět. Okay. Dobře, zůstaň tady. Jo. Ani hnout, nebo ti ustřelím palici! Spajku? Co to je? Pozor, je přímo za tebou! Těla Stevena Millse a policistů Johna Sloana a Rondy Ramirezové nikdy nenašli. Policie zkonfiskovala všechno vybavení, ale nikoho nezatkla. Velení policie pak údajně z důvodu krácení rozpočtu speciální jednotku rozpustilo. Ale tajné párty v podzemí se pořádají dále po celé zemi a epidemie ztracených dospívajících jen sílí. Jsou tito tvorové součástí rozsáhlejší konspirace a žijí snad mezi námi? Tento příběh nabízel možnost existence neznámých tvorů. Diskuze pokračují. České znění v DV agentuře SRO v roce 2013 vyrobila CED21 společnost s ručením omezeným.